404 Marzeną Tomiczkowi jako drugie widzie po Milankowi se narodziła Łączyczka, a hned bylo widzieć, że to bude mała komiczka. Meno Blaženka jí dali a všichni moc milovali. Mama Lidka nekojila, aby si zachovala svoje pěkné dnady a poslouchala od sousedek různé babské rady. Tak Blažence kupované mléko na půl s vodou dávala. Ona to nechtěla, plývala, blinkala, zelené hovínka kakala, ale hlavně nespala a nepřibírala. Dudlí jí do pusy strkali, ale Blaža plakala a plakala. Až jednou přijela na návštěvu babička a hned byla ve velké flašce papka, žánovka a sladká krupička. To byla bašta. Holčička maskala. Rost a spinkala. A ani prázdnou flašku nikomu nedala. Ještě, že babička byla moudra a milá a holčičku včas zachránila. Blaženka byla spokojená, hrala si a smála a drobnými ručičkami pací, pací dělala. Čas běžel a potřebovala vitaminy, tak musela papat polévky ze zeleniny. Teď stala v frontu na pomeranče banány a přesunala kým, aby Blaža měla zdravé stravy plné lásky. Sopky jí dělali a do nich velké mašličky vazali. Ha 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 ha!
oni tą blaszeńce pastą, a kartaczkę ciskili. Co cię mogą? Ona plinala. Kartaczek konsola. Ale mama usilownie w ciskieli pokraczowała. Ale jeśli to idę, o to asi czasu nie ma, proszę. Ani smyta nenadali byla velká. Chodila do školy, učila se číst a psát. S klukami se uměla prát, ale ze všeho nejvíc se jí líbilo divadlo. Po základní škole přemýšleli a dumali, nakonec Blažu za elektrikářku vyučitali. A je známo, že elektřina lidi a umění spojuje. A naše Blaža hraje divadlo a tancuje. Tajně brala mamě kremy a před zrcadlem si ti brala líčka. Taková byla ta naše holčička. Přišla puberta, zahalovali se jí lidka, kluci se jí líbili, byla to parádnice, ale malovatku s ušminkou to jí bavilo nejvíce. Cigarety kouří, to byla velká moda. I to z chuti dělala a byla to velká škoda. Tropa, jo. Jednou poplamu použila moc a pak zvracela celou moc. Otec Rudek ji napackoval, tak cigarety nechala, ale pro změnu napití piva se podporovala. Ale ani to jí naštěstí dlouho nedrželo. Neřestí zanechala a hraní divadla se naplno věnovala. Showmanka
avereczka jedno dnes. Je to hodná, přerostla holčička a zanedlouho z ní bude i babička. Tak jsme ti dnes na oslavu tvých kulatých přišli popřát štěstí a zdraví. A ať tě humor, herectví a dobrá nalada stále baví. Udělej, Blaženko, papa, na všem. Vylez z ulity, vrať se do reality a předveď nám ty svoje nové hity. 100 let!